Tak dobrý večer, děkuji, že jste přišli na naši událost. Jedná se o doprovodný program, který jsme připravili tady k té výstavě a vlastně tematicky jsme ji navázali na jeden aspekt té výstavy, a to je právě otázka politiky reprezentace a participace v umění, protože ti z vás, kteří teda si výstavu prošli dříve anebo dnes během komentované prohlídky, tak jste se seznámili s tím, že vlastně se jedná o dílo uměleckého kolektivu, který vzniknul za období vlastně té sociální izolace během pandemie, a byla taková iniciativa umělkyně, která na základě workshopu se sexuálními pracovnicemi vlastně a s dalšími ženami, ať z akademického nebo uměleckého prostředí, vlastně vytvořili nějakou kontinuující, pokračující uměleckou činnost a tím kompenzovala Pauline Cournier-Jardin těmto ženám vlastně ušlý zisk nebo ty možnosti vlastně ekonomicky se zajistit, a zároveň jim otevřela možnost reflektovat svůj život a ty pracovní podmínky také formou umění, protože tento kolektiv vlastně nejenom, že tvoří, ale se dále vyskytuje v různých kontextech, kde díky tomu vznikají možnosti vlastně tu jejich situaci debatovat a šíří tedy podmínky dalších skupin, které jsou prekarizovány v běžném životě, natož za takových dramatických okolností. A já jsem velmi ráda, že pozvání do diskuze přijali všichni tady ti hosté, které tady dnes vidíte, a začnu tady zprava. pardon. Tady začneme. Kazašský, bude to velmi stručné, já každého z vás požádám, abyste se případně dopředstavili sami, protože nás je hodně. Takže kazašský aktivista a performer Daniar Sabitov. Potom tady máme pana Davida Javornického ve funkci facilitátora. A pak Meg Hensels, herec. A umělkyně a určitě spoustu dalších taky rolí, Alžběta Bačíková, kurátorka, umělkyně, galeristka Tamara Moises. A potom tady máme umělkyni, grafičku a sazečku knih Le Thi Hoai, kurátora, historika architektury, publicistu, kulturního pracovníka Ladislava Jacksona, taky galeristu, umělce Zai Hu, umělkyni Magdalenu Květkovskou a také členku kolektivu Prádelna Helenu a Moniku, taky členky kolektivu Prádelna. A tady na konci je Klára Hrčíková, která je členkou vlastně tady support týmu, aby jsme mohli fungovat všichni dohromady. Já bych začala tím, že bych vlastně zahájila tu naši diskuzi nejdříve kruhem sdílení. Tady vlastně ty témata, která jsem vytyčila, jsou politika a etika reprezentace, přístup a participace, celkově návazné, a vlastně každý podle toho svého profesního zaměření nebo zkušeností se může vyjádřit vlastně k nějakým buď konkrétním projektům, na kterých buď spolupracoval, nebo kterého nějakým způsobem zaujali, a zhodnotit
třeba i vlastní zkušenosti s nějakou spoluprací, která zahrnovala právě participaci skupin, které běžně vlastně přístup k umění nemají nebo ho mají stížený. A poté bychom vlastně následovali konkrétními už otázkami k jednotlivým tématům. Tak asi bych navrhovala, že bychom šli po pořadě. Nebudu to nabízet na dobrovolné bázi. Můžu předat? Dobrý den, já se jmenuji Daniel Sabitov. Jak bylo řečeno, já jsem spíš bývalý kazařský LGBT aktivista, ale budiš, který se podílí občas na umění. Já nejsem umělcem a vlastně jsem byl pozván k tomu, že jako, jak já jako LGBT aktivista bývalý vnímám to umění a tu participaci skrz umění. Tak já bych to vzal z takového úhlu, že je velmi záleží na kontextu, velmi záleží na společnosti a na podmínkách. Třeba jedna věc, podílet se na umění zároveň, když jste třeba gay ve státě, kde je být gay je trestný čin, třeba jako v Uzbekistánu. Jiná věc je to taková, už to takové pomezí dělat tohle z toho v Kazachstánu. A už úplně jiná věc, třetí věc, podílet se na tomhle umění v takové zemi, jako třeba Česká republika, a jde vlastně o bezpečí. Protože já prostě začnu od té věci, že když nemáte podmínky k vyjádření, k bezpečnému vyjádření, tak pro vás umění je to spíš útočiště. Je to spíš útočiště, kam můžete uniknout, a je to takový způsob přežití. Třeba my víme o hodně příkladech, kdy třeba gejové, pro které je důležité ta jejich feminina stránka, něco takového, tak oni se objevují třeba na jevišti, protože je to bezpečné. Je to způsob, jak se vyjadřit při tom a zároveň nebýt vystaven nějakému riziku pro následování a tak dále. Prostě vy jste nějaký epotážní člověk, který se podílí na nějakém umění, a vy jste vlastně tím chránění. A jiná věc, když to děláte třeba v Česku, a je to docela bezpečné prostředí, tak je to už další věc. Vy jdete do toho umění jako za útočištěm nebo za pokusem o společenskou změnu, o ten politický aktivismus. Takže, jak jsem říkal na začátku, a já bych tím prostě otevřel to téma možná z tohoto hlediska, že jde vždycky o bezpečí pro minoritní skupinu a pro podmínky, ve které existuje. Přemýšlím. Než bych se představil, já jsem Meg, jsem herec, režíruji občas něco, dělám videa, která vkládám na YouTube, nebo zároveň participuji na festivalu pro neslyšící, který se jmenuje Deafland. Ten se zabývá, tento festival je vlastně určený od neslyšících pro neslyšící. Jsou tam neslyšící tvůrci, které jsou v různých kategoriích, například nejlepší herec, nejlepší režisér, cena diváka a podobně. Máme tam takové klasické kategorie. Já jsem teda zvítězil v ceně diváka v roce 2015, tak vlastně takhle říká za sebou. Naposledy vlastně jsme tady byli s Bibi, která se tam přišla podívat, je to tam, takže toto viděla. A jí se to líbilo a my jsme se tam potkali a začali jsme tam spolupracovat. A dělali jsme na klipu setkání, to se jmenovalo tak tento klip setkání. A
tam já jsem teda původně vůbec nepředpokládal, že nějaká spolupráce může mezi námi nastat. Moc jsem tomu nedůvěřoval. Byla tam tlumočnice, která chodila poctivě na ta setkání, všechno mě překládala a já jsem teda k tomu velmi tu důvěru ze začátku neměl. Ale pak opravdu my jsme vzájemně došli k porozumění a ty nápady, můžu to tak jako říct, jsme měli dohromady. Byla to nejprve tlumočnice a my jsme zkoušeli spolu si psát. A občas jsme mluvili, protože já mám kochleární implantát, takže v komunikaci jednoho na jednoho to zvládám. Tady ve veřejném prostředí samozřejmě je tady hodně slov, hodně podnětů, takže tady bohužel nedokážu komunikovat s vámi mluveným jazykem, ale by jsme to zvládli. A společně my jsme měli si ukládali za cíl prolomit bariéry mezi komunikací z různých menšin. Takže jsme si pozvali Terezi, která je nevědomá herečka a společně jsme dotvářeli projekt. Takže já jako neslyšící a slečna, která je nevědomá. Takže to bylo velmi zajímavé a vlastně jsme se mnohé naučili. A doufám, že jsem to teda teď řekla správně. Je to tak? A také ještě bych možná doplnil za sebe. Pokud jste částí nějaké menšiny, tak naše menšina se ukazuje třeba jako chudáci nebo například filmy s problematikou LGBTQ komunity, tak gejové jsou zobrazováni v růžovém tričku s růžovými vlasy a je to velmi stereotypní. Neslyšící jsou opět zdůrazňováni jako opičky, které máchají rukami. A je to opět velmi stereotypní, že mají ploutve a tak se jako máchají. Jiné menšiny, například romská menšina, jsou také zesměšňovány. Jsou to určité stereotypy a my bychom rádi, aby to zobrazování takto nefungovalo. Že opravdu jako lidé jsme rozrůznění, můžu dát příklad, geje, který nemusí mít jednu identitu, může jich mít několik. Já jako neslyšící mám také několik jinou identitu. Jako neslyšící může být člověk, který neslyší, který používá český znakový jazyk, tomu se většinou říká neslyšící s velkým N, nebo to mohou být lidé, kteří mají problémy se slyšením, mají kochleární implantáty, jsou nedoslýchaví. Takže ta rozrůzněnost je opravdu veliká a není možné je zobrazovat jedním způsobem, který by měl reprezentovat celou tu menšinu. V tom projektu, který my jsme dělali, já jsem tedy neslyšící a jsem také gay, a někdo mi řekl, vy jako neslyšící prostě, to není možné, já mám špatnou zkušenost s jinými neslyšícími a s vámi spolupracovat nebudu. A pro mě to bylo velmi vlastně lítostivé, protože jsem byl zahrnut do té skupiny neslyšících všech a nebylo na mě nahlíženo jako na člověka. Je to takhle, jo? Odpověděl jsem, je to dobré? Je to všechno? Tak já se jmenuji Alžběta. Jak mi řekl Bibi, tak se představím jako Bibi, tak si říkáme. A jsem tady dneska večer hlavně za audiovizuální umělkyni a za Mekovu spolupracovnici. A ten projekt, o kterém už Mac mluvil, který krátce představil, je z roku 2018 a v tom roce jsme se vlastně s Macem potkali poprvé, jak už řekl, na festivalu Deafland, kde jsem hledala nějaké neslyšící spolupracovníky pro tvorbu audiovizuální instalace, kterou jsem tehdy plánovala pro výstavu ceny Jindřicha Chalupeckého, a kam jsem byla nominovaná v tom roce. A takže nejdřív jsem se potkala s Mekem a pak jsem vlastně hledala ještě jednu nevědomou herečku, která by byla ochotná spolupracovat, tak abychom společně dali dohromady audiovizuální dílo, což jsem si od začátku byla vědoma, že to bude komunikačně náročné, ale pro mě to bylo hrozně důležité i osobně, protože jsem se vlastně poprvé osobně začala setkávat jak s neslyšícími, tak s osobami, které mají různé typy postižení zraku. A
začala jsem vlastně na základě těch setkávání s těmito osobami zjišťovat, jakým způsobem žijou, co dělají, jakým způsobem vnímají, co je pro ně důležité. A jak už tady Mac řekl, každý člověk je v tomto jedinečný a má nějaký ať už omezení nebo naopak silné stránky. Takže jsme začali diskutovat jak s Macem, tak s tou druhou spolupracovnicí, kterou už Mac zmínil. A to je Alena Terezie Vítek, která vlastně je od narození nevidomá. No a začali jsme při přípravě scénáře přemýšlet o takových situacích fiktivních, jak by se spolu nevidomý a neslyšící člověk mohli bavit, jak by mohli komunikovat. A vlastně celý to byl takový jako proces jednak prolamování těchto komunikačních bariér a taky nějakého vzájemného poznávání se a vzájemné spolupráce na scénáři, ze kterého potom vzniklo audiovizuální dílo v podobě instalace s odděleným obrazem a s odděleným zvukem. A tato instalace byla prezentovaná právě v tom roce 2018 na výstavě ve Veletržním paláci, na výstavě finalistů ceny Jindřicha Chalupeckého. No a protože Mac i Alena Terezie my byli sympatičtí a přišla mi škoda už se dál nepotkávat, tak jsme si potom spolu dávali kafe a potkávali se dál už na nepracovní úrovni a tak jsme se s Macem dostali k tvorbě našeho druhého společného videa, které se jmenuje DJ a je to tiché video, kde Mac hraje hlavní roli a je vytvořené na základě úryvků z knihy, kterou Mac napsal a hledal v té době někoho, kdo by tu knihu publikoval. Ta kniha vyšla, jestli se nepletu, vyšla. A video vzniklo také, tak to je druhý příklad naší spolupráce s Macem a já to pošlu dál. Tak já jsem Tamara Moises a vlastně sa venujem umeleckému aktivizmu z pohľadu vlastne minorít, z môjho osobného pohľadu a vlastne cez otázku slobody umeleckého prejavu. V podstate študujeme PhD na túto tému momentálne na Akadémie výtvarných umení a založila som v podstate galériu, ktorá sa volá Artivist Lab, kde sa snažím skúmať práve jak funguje vlastně identitárna politika, ale aj aktivismus a umenie dohromady. Takže myslím, je tu viacej ľudí, ktorí tu vystavovali u mňa, z čoho som hrozně rada. Takže je to taká dlhá téma. Vlastně som jedna z členiek, ktorá založila skupinu Romane Kale Pantera spolu s Davidom Tišerom a Vierkou Duždovou. A vlastně ta skupina je taká fluidná, že vždycky ľudia prichádzajú, odchádzajú podľa práve otázky. Mne sa ľúbilo hrozne, čo povedala Daniar na začiatku, že vlastne ten umelecký aktivizmus je veľmi dôležité, vlastne kde sa robí, v jakej ako vlastne politickej nálade, v jakom štáte. Vždycky je to úplne inak, ako napríklad moji kolegovia skupina Podebal, česká vlastně skupina, keď malovali na Karlovom moste, je tu Anton zo skupiny, napríklad Hakače, tak ste si vraj zavolali na seba policiu za to, že nikoho to nezaujímalo a na druhej strane samozrejme, keď v Moskve niekto demonstruje dokonca bez billboardov, ale majú prázdne ruky, tak sú zavretí a z toho väzenia sa dostanú o niekoľko rokov, takže úplne s tebou akože súhlasím. A my sa snažíme práve v tom Artivism Labe akoby ako na tieto veci poukázať. Jedine za tých 20 rokov, čo vlastne sa venujem tejto téme, tak vidím veľkú zmenu, ktorá vlastne je zmena k pozitívnemu, že kedy si bolo vlastne veľmi ťažké vôbec vysvetliť, že treba urobiť výstavu ako romským súčasným umelcom, ktorých vôbec my sme hľadali a na tej scéne neboli. Dneska som hrozne rada, že vlastne medzi laureátami ako ceny Chalupeckého bol Robert Gabriš a
strašně, jako pro mě je to vlastně za těch 20 rokov jako strašně taky jakože velký úspěch, že se něco také udělo. A taky, že vlastně Emilia Rigová na Slovensku dostala cenu Oscara Čepana, keď se bavíme vlastně o těch romských současných umelcov, takže z toho jsem nadšená. Takže ta situace se zmenila dneska, ale například vidím velký rozdíl mezi tím, jak jsme kdysi přesvědčovali ministerstvo kultury, že vlastně my musíme urobiť výstavu romským umelcom například na ministerstve, lebo proč by jsme to robili v budově menšin, kde vždycky je OK menšina, tak ide to kde nikdo nechodí a není to současné, je to všechno zlé. Alebo tak si urobte výstavu prostě s neziskovkou, my vám dáme nějaké prostě rolapy. A dajte si to na náměstí Míru například, alebo tak, vo verejnom priestranstve. Tak tieto dohady, akože boli vlastně, ako tak toto vlastně vyzeralo v praxi pred tými 20 rokmi. A akože dneska zase je to posunuté, posunuté pozitívne, ale napríklad by som spomenula Zigmunda Baumana, ktorý hovorí, že vždycky, keď máme niečo nové v tej spoločnosti, tak vždycky vzniká chaos. A mám pocit, že my v tom chaose jako keby jako teraz jsme, že potřebujeme si dát nějaké jako nové pochopení, tak čo s tím, že jsme vlastně jako teraz liberálnější, naštěstí chápeme, že to je velmi důležité, že vlastně minority mají rozprávat sami za sebe a tak dále. Ale vlastně je strašný zmetok, cítím, že vlastně vzniká, stále rozhodují vlastně za ty minority šéfově muzeí, A vlastně baví ma, jak Robert Gabriš povedal, že keď nám chcete dát naozaj jakože volnost, tak prostě dajte nám prostě iba priestor a my si to urobíme sami. Jakože čo je samozřejmě úplná anarchia a my potrebujeme určité zákony morálne, etické, aby to fungovalo. Ale myslím, že dochádza k rôznym cenzúram. Cenzúra vlastne, je to zrazu druhý extrém, že niekto rozhoduje o tej minorite. Je to dosť. Je ten člověk jako dost Rom, alebo je iba 20%, alebo je dost vietnamský, aby byl vystavený a tak dále. A rozhoduje to zase bílý člověk. Takže vidím, že toto jsou ty hranice, a tieto, na kterých by sme mali pracovat jako společnost a být vlastně jako seba kritický, lebo ono je vlastně najťažšie na tom být seba kritický. A dát si pozor, aby nevznikly takéto predsudky vlastně. Ahojte, dobrý večer. Tohle je pro mě premiéra. Já jsem Nohaj a já jsem asi dobrý výsledek snah tady Tamary, protože jsem u ní vystavovala v galerii Artvisla. Já jsem taková umělkyně nedopatřením. No, jo, já jsem hlavně grafička, ale tak. Co jsem to chtěla říct? Po výstavě. Jo, bylo fajn. jo, no. Jako upřímně, já když jsem dělala to svoje umění, tak to nebylo jako, wow, chci vystavovat, ale spíš jsem to dělala sobecky pro sebe a byla jsem potom překvapená, když tam třeba přišly nějaké jiné vietnamky, které to nějak oslovilo a nějak se třeba v tom identifikovali a poděkovali, to mě úplně překvapilo. A, takže asi vidím nějaký dobrý dopad reprezentace menšin a až teďka se nad tím nějak jako výrazněji jako zamýšlím a jak je to důležité a jsem ráda, že asi jsem dostala ten prostor a že se teďka třeba tady učím participovat. Jo, určitě. Dobrý den, dobrý večer. Já se jmenuji Ladislav teda. A jsem historik umění, jsem gay, to jsem byl asi dřív než historik umění, předpokládám. A když jsem přišel na studium dějin umění, tak mi připadalo, že ten obor, vůbec umění i dějiny umění, jsou jako nesmírně patriarchální, heteronormativní až heterosexistický a že vlastně tam jako na tu moji identitu a na to, kým jsem, není úplně místo. A tak jsem se zkoušel s tím něco dělat a hledat ty příběhy jinakosti
v té minulosti a vlastně i samozřejmě hledat tu reprezentaci v těch strukturách, ať už v těch oborových nebo galerijních, nebo i pak třeba v těch institucích. A no a to jsem se snažil posledních 20 let. A vlastně, co se týče té reprezentace, o které tady je řeč, a pak samozřejmě se můžeme bavit o tom, co to ta reprezentace teda vlastně je, jak teda ty menšiny nebo ty představitele jinakosti a představitelky toho, co si myslíme, že je jinaké, jak je dostávat do těch příběhů a do toho, o čem se bavíme, tak samozřejmě to už je potom otázka, protože pak se můžeme bavit o tom tokenismu, tedy tom, že si teda najmeme jednoho černocha, jednoho geje a jednu ženu a ty tam jsou za tu ženu a za toho černocha a za toho geje a tak dále. A nejsou tam za to, kým jsou, nereprezentují tam svoji individualitu, nemají vlastní hlas, jak o tom byla řeč, jsou tam jenom jako ta prázdná identitární schránka a reprezentují tam všechny černochy a reprezentují tam všechny ženy a reprezentují tam všechny geje a další menšiny, za které tam jakoby jsou. Na rozdíl od jiných těch normálních v uvozovkách, nebo tedy těch normativních lidech, kteří tam reprezentují sami sebe a svoji individualitu a svoji subjektivitu. A tak to je samozřejmě jakoby problém, co je pro mě třeba taková jako dobrá perspektiva, je jak to zrovnoprávnit a jak vlastně teda skutečně do těch diskuzí a pak těch institucí a tak dále zahrnout všechny je tedy právě to sdílení té zkušenosti, nějaké individuální životní zkušenosti, což můžeme dělat i prostřednictvím umění, to je právě to, co mě na tom vizuálním umění zajímá a baví, že uměním můžeme mluvit, a v minulosti to tak skutečně fungovalo, můžeme vyjádřit a říct to, o čem se nemluví, nebo to, o čem se nepíše, tak můžeme vyjádřit prostřednictvím vizuálního díla. A zároveň tím můžeme přenést a vyjádřit vlastní zkušenost, tak, aby byla právě nějakým způsobem přenositelná na někoho jiného, aby někdo jiný ji mohl znovu prožít prostřednictvím toho vizuálního díla. A když se začneme bavit o těch konkrétních individuálních zkušenostech, tak pak právě ty prázdné identitární schránky začínají získávat hlas. No ale zároveň samozřejmě taky ještě chci podtrhnout svoji další pozici, a která je samozřejmě nějakým způsobem taky mocenská, každý máme nějakou svoji mocenskou pozici, a to je, že vlastně jsem se před nějakou dobou stal členem vedení Fakulty výtvarných umění, takže samozřejmě jakoby nemohu si jenom stěžovat na to, jak to je a není a jak by to mohlo být, ale samozřejmě jsem spolu zodpovědný za malou část toho, jak ta umělecká scéna, jak ty umělecké instituce fungují, tak to je vlastně i to, jak můžete pak z té mocenské pozice díky té svojí zkušenosti jinakosti a jiné nějakého jako nějaké jiné životní zkušenosti, než je ten mainstream, tak jak vlastně můžete pak ty instituce a to prostředí, ve kterém se ocitnete, třeba i měnit k lepšímu. Tak, ahoj, jmenuji se Zaj. Já jsem si teď v hlavě přehrával několik různých scénářů toho, co bych řekl. A popravdě jsem je teď před chvílí těsně, asi tak před 5 sekundami zapomněl. Vlastně já působím jako umělec, nebo aspoň si to rád myslím, i když poslední dobou spíše vlastně nic netvořím a nemám vlastně na to moc času. Jinak jsem jeden z tvůrců a tvůrkyň vlastně neziskového uměleckého prostoru, který se jmenuje Světová jedna, který je zaměřený na současná queer a i čas od času sociopolitická témata. Vlastně to zaměření je většinou se skládané z různých vlastně zájmů vlastně členů, kteří se jakkoliv vlastně zúčastní i nebo navštěvují vlastně ten umělecký prostor. Vlastně teď jsem přemýšlel trochu nad, co mě vlastně jakoby osobně vlastně vztahuje třeba k tomu tématu. A vlastně někdy se cítím, že jsem do toho spíše vtahován. A vlastně, že i dochází vlastně k docela k velké míře sebevykořisťování z mé strany, že to vlastně není pouze, že nějak, jakože jsem vlastně victim toho, ale vlastně sám taky vlastně toho buď vědomě i nevědomě vlastně využívám.
což vlastně si myslím, že je vlastně i důležité téma pro vlastně dnešek, že vlastně vlastně tam, že ta vlastně ta problematika vlastně má těch několik stran a a někdy může být i výhodné vlastně pro toho umělce, umělkyně nebo vlastně nějakého jiného vlastně člověka vlastně fakt až to musím říct tam upíří, nebo ne. Já nechci zacházet moc do teorií, protože jsem většinu nich taky moc nečetl. A tak a vlastně tohle to je asi jakoby jedna věc, co mě jakoby osobně vlastně na tom zajímá. Jinak jedna z těch vlastně jakoby možných důvodů, proč jsem vlastně také byl pozván, je konkrétně text Why Am I So White, který se napsal vlastně při covidu. Vlastně zabývá se vlastně pocitem zranitelnosti a vlastně i s tím souvisejícím vlastně jakoby zážitkama s rasismu, vyrůstání v Čechách a vlastně myšlenek, které se právě vrací při dosavadní vlastně největší vlastně světové pandemii. Byla to epidemie nebo pandemie? Já vlastně... pandemie. Vlastně pandemie, krize, a který vlastně byl také vydán v knize Měkká místa, v angličtině Soft Spot, v rámci Biennále ve věci umění. A to je tak v krátkosti o mně. Díky. Tak já se jmenuji Magdalena Kwiatkowska a jsem tady pozvána jako členka kolektivu Pradelna. Oproti Zajovi nemám žádný scénář, takže mám prázdno a nechci mluvit první, protože často mě uvádějí jako nějakou vedoucí kolektivu, nebo že to jsou moje zvěřenky, nebo tak, a není to tak. Chtěla bych říct, jak jsme se třeba poznali, že jsme se poznali v jednom komunitním centru, a vůbec jsme na začátku neuvažovali, že budeme dělat umění, takže prostě jsme se poznali a kamarádili se. Takže ten projekt nevznikal s tím, že já poznám nějakých lidí, kteří mají nějaké problémy nebo tak, vůbec neměla jsem to v úmyslu. A na ten nápad jedné rezidenci, kde vznikl, po které vznikl náš kolektiv. Vlastně jsme přišli společně a byl to nějaký rok společných jako rozhovorů a trávení společného času. A tady je Helenka a Monika, tak bych ráda jim předala jako slovo, protože jejich slovo je důležité. Ahoj, takže já jsem Monika z kolektivu Prádelna a představím nás všechny. Tady vedle mě je Helenka, tamhle mezi lidma sedí naše Balu, tohle to je Aranka a ještě tady chybí jedna členka a to je Linda. Ta prostě z osobních důvodů bohužel nemohla dorazit, což je nám moc líto. A teďko bych teda asi nějak zkusila představit nás všechny. Magda nám dala právě tu možnost, tu jednu rezidenci a tam nějak jako jsme poznali, že kolektiv Prádelna má obrovský potenciál v obrovských směrech. My se snažíme být hlas lidí, co jsou na ulici, ať jsou to lesbičky, ať to jsou Romové, ať to jsou gejové, ať to jsou závislí lidi úplně na čemkoliv. My se snažíme být hlas jejich a každá z nás jakoby má tu zkušenost s bezdomovectvím, i prostitucí, i s tou závislostí, prostě se vším možným, s věcma, s kterýma vlastně jako společnost nějak hodila na okraj. A já třeba nedávno jsem to říkala tady Nikola, že mě doslova uráží slovo na okraj společnosti. Čí společnosti? Vaší, ne mojí. Omlouvám se, ale je to tak. A jak Magda tady říkala, že nás všude jako berou to, že Magda je nějaký náš vedoucí a to. Magda nám pouze umožnila otevřít dveře a k vám, jak v jakýkoliv komunitě. Umělecká komunita nás odmítala přijímat. A tohle všechno je zásluha Magdy, i když vím, že tady za to dostanu vynadáno, že to říkám. Ale je to tak, jakoby ruku na srdce. Realita je taková, že kdybych někam přišla já a třeba Balu... No, dej mi tomu já.
tady naše Helča a přišli bychom třeba do GHMP, přišli bychom tam a dobrý den, my jsme holky z ulice a tiskneme trička, chceme vydělat na pojízdnou prádelnu, otevřeli byste nám ty dveře? Ne, neotevřeli, taková je realita. A Magda tím, že jakoby v tom uměleckém světě to jméno má nějaký a ví, jak v tom chodit a tak, takže vlastně díky tomu už nějak spolupracujeme 3 roky. Přes 3, viď? No, máme, jakoby hodně se věnujeme tomu, že natáčíme videa a těch témat je více, ale já se přiznám, že nevím moc, co jako o těch videích říct, protože ty videa nějaký mají sílu v tom, že jsou hrozně osobní a my neradi jako říkáme a nebo děláme ze sebe chudáky a to. Ne, my jsme veselá kopa, my máme srandu, jakoby kdo z toho má, podle mě mindráky jsou ty lidi kolem nás, jakože a když je to bezďák, tyjo, pojď, jdeme pryč, když smrdí, no a co? Tak jakoby to jsou věci, které nás rozčilujou a které jakoby chceme tady tu zeď zbořit a propojit ty světy, protože všichni jsme úplně ty samý lidi. Akorát prostě ty lidi na té ulici se s těma svýma neduhama nemají kde schovat, protože na té ulici žijou. A tak jako mezi bydlícíma lidma jsou taky špatní lidi, tak mezi náma taky takovej je svět a to přece není důvod, proč mám toho vedle sebe soudit. A to je jakoby věc, kterou tak nějak jako chceme poslat dál a chceme, fakt jako usilujeme o to, aby se ty světy propojily, aby ty bariéry byly zbořený a aby třeba ty lidi přestali mít ty předsudky. A ne, že ne, my je máme taky, ruku na srdce, my je máme taky, ty předsudky. Jakoby. A to jsou třeba věci, které nám pomáhá si uvědomit Magda. Jo? Já jsem si nebyla vědoma toho, že bych měla předsudky vůči lidem, který bydlej. A vlastně postupem času, jak jsme tak nějak se scházíme a to, tak jsem zjistila, že je mám. A kdo mi pomohl zbořit, byl právě kolektiv Prádelna. No. A já nevím, co víc říct. Děkuji za toto úžasné sdílení. Já bych chtěla předeslat, že právě ty různé termíny, které třeba tady budou padat, hlavně asi ode mě a které už figurovaly v těch různých materiálech, ať už třeba na pozvánce nebo v našich interních, tak vlastně jako, že celý ten proces té diskuze už začal během té naší přípravy, tak to mi přijde vlastně strašně důležité, že ačkoliv třeba teď tady spolu budeme něco diskutovat, tak mám pocit, že vlastně smysl toho, že se tady dneska potkáváme, jakoby začal už při té samotné přípravě, protože spoustu věcí se vlastně vyjasňovalo už během toho našeho setkání, protože já jsem absolvovala jednu návštěvu, byla jsem pozvána k holkám do jejich místa, kde vlastně jsou celkem nedávno, takže jsem byla moc ráda a cítila jsem se tam skvěle a to je přesně ten jakoby, přístup zase můj, jak bych já ráda ty věci dělala, že když vlastně se chceme opravdu jako o něčem bavit, tak aby jsme se aspoň trošičku jakoby poznali a aby to mělo třeba i nějakou kontinuitu a nebyly to takové výkřiky do prázdna. A co se týče třeba právě těch takových těch velkých jako termínů, s kterými tady budeme operovat, jako ta reprezentace, participace a přístupnost, tak vlastně jsou jakoby v rámci toho našeho prostoru časového takové pomůcky, jak to nějak jako orámovat. Samozřejmě ty termíny sami o sobě jsou nějak jako, mají svoje limity, zároveň potenciál, ale zároveň taky i nějakou historii, ale jenom asi bych to tak shrnula, že vlastně, i když jsou problematické, někdy mohou spíš ty dveře zavírat nebo zase vlastně vytvářet, i když jsou jakoby emancipační, ale vlastně můžou vytvářet jakoby zase nové formy nějaké škatulky nebo svazování, tak
vlastně musíme brát v nějakém právě tom historickém kontextu, že reagují na ten systém, který vlastně jakoby dlouhodobě furt je nespravedlivý. A i ta reprezentace teda i v tom žargonu politickém samozřejmě nějak jako zakotvená, má to nějaký jakoby sociální kontext, proč se to používá a vychází to teda z nějakých jako občanských práv. A takže to je jakoby jeden aspekt toho a druhý je asi ten, že vlastně je důležité se tou reprezentací i v tom umění zabývat proto, protože kromě médií to umění je vlastně jakoby dalším kanálem, skrze který se ta společnost jakoby nejvíc asi může ovlivňovat, když třeba u vizuálního umění asi ne tak masově, třeba jakoby prostřednictvím filmu nebo televize. Každopádně je vlastně důležité jakoby se spojovat nebo s tím pojmem reprezentace taky nějak operovat, protože jakoby tady z té pozice jsou tam nějaké relevantní argumenty a my jako na základě toho můžeme právě jako reagovat na ty mainstreamové reprezentace a právě jakoby ukazovat ty problematické prvky, právě tu tokenizaci a tak dále, že to není jenom o tom jednom aspektu toho člověka. Já na tebe navážu, jestli můžu. Ty jsi říkala o tom, jaké se používají terminologicky a můžou být pro někoho citlivé. Například, když se podíváme na termín znaková řeč, tak ten je v médiích velmi často používán. A taky málo kdo nepoužívá ten správný termín znakový jazyk. V Británii nikdo neřekne britská znaková řeč, německá znaková řeč. Ale tím, že ta slova jsou používaná v mainstreamu a i kolikrát v politické reprezentaci, tak vlastně to ovlivňuje i nás. A ta řeč evokuje něco, co není jazyk. Ale znakový jazyk je rovnoprávný jazyk všem ostatním jazykům. A pro nás je to velmi důležité. Takže já vlastně chápu tady, co bylo řečeno, protože se mě to i dotýká a přijde mi to důležité to tady zmínit. I když třeba existuje něco jako mezinárodní znakový systém, který je umělý systém, ale není to jazyk, takže pro nás i ta terminologie někdy nevhodně zvolená může být zraňující. Děkuji moc za tohleto doplnění a taky děkuji Monice, že vlastně už otevřela téma toho jazyka a já jsem i na základě toho vlastně jakoby došla k tomu, jak je těžké jakoby mluvit tady o těch věcech a odnaučovat se nějaké ty zaryté vlastně způsoby frázování nebo jako rámování těch problémů, když chceme mluvit o té sociální nespravedlnosti, tak vlastně jako přesně ty termíny znevýhodněné skupiny a tak dále, co to jako dělá. Takže to bylo jako fajn zkušenost mít tady ten feedback a třeba formulovat i ty věci společně. A já už bych teďka teda se posunula k tomu prvnímu velkému tématu. Tam jsou teda ty tři jako termíny reprezentace, sebereprezentace, potom přístupnost a participace. Oni všechny spolu tak trochu jako souvisí v určitých kontextech samozřejmě. A takže se tam budou asi křížit. Ale já jsem si to tak připravila, že pro každého z vás mám tak víceméně jakoby individuální otázky a v některých případech jedna otázka pro více zájemců. A takže bych teďka začala s Alžbětou a právě navázala už, jak tady bylo řečeno, na film Setkání. Ale já jsem se podívala i na ten film Levish Issue, kde figuruje naše kamarádka a úspěšná velmi aktivistka v oblasti lidských práv a zároveň to politoložka Edita Stejskalová. A tady vlastně jsem se chtěla trošku zastavit u těch dvou svých nebo vašich vlastně filmů, protože mě na tom zaujalo, ačkoliv jsem si tedy četla třeba zrovna o tom setkání, že právě je to
nebo i jak je to trošku prezentováno, že vlastně je to svým způsobem jakoby film, který se i dotýká jakoby nějakého tvýho výzkumu nebo historie sociální, toho média, nějakých konvencí, jak ten žánr funguje, nebo ty parametry toho média, teda ne žánr, ale toho média. Tak vlastně tady tato tvoje perspektiva toho jakoby zkoumání otevřela jakoby asi zřejmě nějak organicky v tom tvůrčím procesu nějaký další možnosti a to zapojení Meka a Terezie vlastně ti dalo možnost přemýšlet třeba dejme tomu o těch metodologických nebo teoretických problémech. Takže to asi primárně třeba tady v tomhle díle přímo o té reprezentaci nebylo, ale v kontrastu s tím spíš já se právě na to budu ptát, do jaké míry vlastně jakoby jste to promýšleli, protože určitě jste to nenechali jakoby bez té pozornosti, ale nedá se asi úplně říct, že by to bylo to centrální, ústřední jakoby téma v tom díle, nebo to je... Dobře. No, já mám pocit, že se tam vlastně mísily obě věci, jak analýza filmu jakožto audiovizuálního média, kde společně zvuk a obraz tvoří nějaký ucelený zážitek a dost často filmaři pracují tak, aby se v tom zvuku a obraze neopakovaly ty též informace a vzájemně se vlastně tyhle dva kanály rozvíjí. Což se najednou ukázalo jako problematické, když jsme se začali zabývat těma možnýma způsobama zpřístupnění vlastně jedné nějaké vyprávěcí linie nebo dvou vyprávěcích linií jako pro publikum, které nevidí a pro publikum, které neslyší a různé i možné varianty téhož na nějaké škále. Já si jako myslím, že tady tenhle ten projekt mi spíš jako ukázal, jak je to složitý a ve výsledku si myslím, že spíš jako rozděloval ty publika, než že by je spojoval. Takže my jsme potom vlastně udělali ještě, myslím tím, jakoby publikum, které má nějaké omezení zraku a publikum, který neslyší nebo prostě má nějaké jako omezení sluchu. Takže my jsme potom se stříhačkou udělali ještě druhou verzi, která je takovým trošku naschválem, kde je ten audio a zvukový kanál, tak jak jsme ho připravovali pro ty dvě rozdělené verze, tak jsme to teďka spojili dohromady a přemýšleli jsme, jak to nastříhat, aby bylo únosný pro člověka, který i vidí a slyší, jako z toho získat vlastně nějakou informaci. A vznikl z toho hodně experimentální formát, kde třeba já osobně mám problém třeba s hodně spektakulárními mainstreamovými filmy, protože jsem strašně zahlcená a jako příliš mnoho obrazu a příliš mnoho zvuku prostě nezvládnu se svojí pozorností vůbec jako usledovat, takže se na tyhle věci moc nekoukám. Pomalejší artové filmy jsou lepší, ale pro mě, ale ty jsi ptala na tu otázku, jakoby, jednak toho, jestli to bylo spíš o tom médiu nebo o té reprezentaci. Já myslím, že to ve výsledku bylo i o té reprezentaci, protože dvěma hlavními hrdiny toho vyprávění je nevědomá žena a neslyšící muž. A to, jakým způsobem tihleti dva spolu můžou vlastně komunikovat a to, jak při tvorbě toho díla, tak vlastně v životě, nebo kdyby se tyhle dva lidi hypoteticky potkali. A během natáčení jsme si vyslechli spoustu humorných příběhů o tom. Něco z toho byly vtipy a něco z toho byly anekdoty ze života, jako jakým setkáním jako různě lidí, kteří se nepropojují v těch audio a vizuálních kanálech, jako došlo. A často to jsou jako humorné historky, ale může to působit prostě značné komplikace. Takže já myslím, že to bylo obojí. Jednak jako
jednak se to týkalo toho média a jednak Meg a Alena tím, že jsme diskutovali nad tím, jakým způsobem chtějí být zobrazení nebo prostě reprezentovaní v případě Aleny více v tom, více subjektivně v tom médiu audia, tak si myslím, že se tam přirozeně dostávaly velmi osobní věci. A to je, myslím si, že jak Meka a Aleny, tak moje osobní věci. No, já myslím, že to v tomhle tom fungovalo. Já si pamatuju, že se mě tehdy moje psychoterapeutka ptala, proč mě vlastně zajímají jako lidi, kteří nevidí a neslyší. A já jsem si na tu otázku dovedla nějak odpovědět až po několika letech, jako kdy jsem zjistila, že mám taky nějaké jako omezení ve vnímání a že se tomu musím přizpůsobit prostě. Jestli chci v tomhle světě nějak pracovat nebo fungovat. No, tak. Odpověděla jsem na otázku, ano. Nebo je potřeba něco doplnit? Ne, já jenom bych teda navázala jakoby tou poznámkou, že právě tady ten aspekt toho, ty kombinace jakoby těch aktérů plus to prostředí, ty interakce i třeba s nějakýma objektama, ty situace, to řízení a tak dále, všechno vlastně je přesně jakoby nabourávat i očekávatelné jako kontexty, které jsme zvyklí vídat tedy s určitými atributy u těch lidí. Takže vlastně jakoby tady ta stránka té reprezentace, jako jsem cítila, že to musí být jako stejně podstatná i vlastně ten fakt už samotný, že jsem věděla, že Meg i Terezy jako spolupracovali na tom konceptu, že měli šanci to ovlivnit, takže jsem akorát právě přemýšlela, jaký teda důraz tam celkově v tom byl tady té stránce věnován i jak to vlastně pak bylo komunikováno navenek tomu publiku při třeba různých prezentacích toho filmu. Já bych jenom možná k tomu dodal za sebe. Já jsem samozřejmě nemám za sebou výzkum to o komunity neslyšících, výzkum znakového jazyka. Nemám takové to povědomí o komunitě neslyšících. A pro mě to bylo velmi osvobozující, protože já jsem tam mohl promítnout vlastní zkušenost. Samozřejmě vím ostatní zkušenosti jiných neslyšících, ale já jsem je nemusel vlastně respektovat. Já jsem tam mohl být za sebe, já jsem byl takový osvobozující. Já jsem nemusel následovat znakový jazyk, jak v jeho čisté formě, jako třeba používají jiní neslyšící, ale mohl jsem ho používat tak, jak ho chci já. A pro mě to byla období, která byla velmi tvůrčí a prostě byl jsem tam za sebe a bylo to strašně pro mě důležitý. A velká výhoda byla v tom, že my jsme spolupracovali opravdu bez předsudků. A my víme, že samozřejmě se musíme přizpůsobovat ve školském systému, v legislativě. Vlastně těch oblastí je spousta, kde se musím já jako neslyšící přizpůsobovat. A tady jsem najednou nemusel. A jsem rád, že se to podařilo. Moc děkuju. Já bych ještě se teď vrátila k tomu druhému filmu, protože ten je zřejmě nebo zjevně spíše o té reprezentaci, protože tam vidíme teda tu Editu, jak se pohybuje ještě vlastně za takových jakoby od začátku trošičku jakoby omezených podmínek, že tam je nějaký pres, že má na to jenom 7 minut. Vlastně tou nádhernou vilou funkcionalistickou a je to teda jako one woman show versus ta vila, to prostředí, kde ona vede teda jakoby s nějakým odkazem, s tím, co ten prostor představuje, nějaký dialog, dejme tomu, by se dalo říci. A vlastně tam je několik těch vrstev významových, kdy teda to by se dalo shrnout do toho, že tam hraje roli to, že ten prostor dříve byl soukromý původně a vlastně jeho funkce se změnila tím, že se stal prostorem veřejným a co teda dnes vlastně reprezentuje a jaké významy na sebe nabalil v té historii a jak tedy na ty hodnoty, co ta vila dnes představuje, tak ta Edita vlastně reaguje taky vlastně v něk-
vrstevnatě, jednak jako Edita, žena, individualita, ale zároveň i jako Romka, protože vlastně tam explicitně třeba zmiňuje ten stereotyp a jak gádžové, teda jakože většina, vnímají Romy a mluví tam o nějakých kolektivních zkušenostech třeba toho bydlení, té intimity toho prostoru právě v návaznosti na tu sociální nerovnost, jak, která vlastně kontrastuje, jak tam vlastně mluví hodně, to bylo strašně silný ta pasáž o tom, že ráda chodí do těch jiných domů a vnímá vlastně strach a zároveň ještě tam bylo něco strach a jak vlastně ten pocit, jakože si představuje, jaké by to bylo tam žít a vlastně tam jakoby řešila tu otázku toho, jak se člověk cítí v těch různých prostředích, vlastně jakože fyzický prostor a na to je navázán nějaký sociální prostor, že jo, nějaký jakoby kódy, jak se kdo může chovat, ty pravidla a tohle, má nějaký kompetence a tak, takže tohle téma tam rozvíjela. Takže vlastně jako to už bylo jako, bylo tam samozřejmě spoustu témat, ale ta reprezentace jako tam v návaznosti na tu participaci a já to tam jako nechci tlačit, ale vlastně jako jestli jakože mi to přišlo vlastně hodně jakoby navázaný právě na ten romský hlas. Krom jiného, že vlastně tu Editu nelze jakoby zúžit jenom tady na to, ale to téma tam jako bylo dost akcentováno. Já jsem se k Editě vlastně dostala tak, že mě s ní seznámil kurátor Vít Havránek, kdysi ještě před lety, předtím, než jsme spolu natáčeli tady ten film pro Biennale ve věci umění. Edita mi tehdy na schůzce v Ostravě řekla, že má ráda modernistickou architekturu a já jsem do té doby nebyla v Millerově vile, tak jsme spolu šli do toho domu. A myslím si, že od toho se začal pak odehrávat celý ten scénář. A vzhledem k tomu, že já jsem totiž měla, to bylo původní zadání Víta pro jiný účely, že jsem měla točit její portrét, takže bylo jasný, že by tam měla, a já jsem na to měla chuť, ale s tím, že se ještě si pomůžeme tady tím Editiným zájmem a vlastně její rolí, kterou ona zastávala na Radě vlády pro záležitosti romské menšiny. A to sice, že vyjednávala jako Romka za romskou komunitu, takže naše domluva byla, že jí společně napíšeme politický projev do Millerovy vily a budeme ten dům brát jako dům, který je velmi luxusní a nedosažitelný a opravdu ta zkušenost s tou prohlídkou, kde jsme nemohli na nic sahat a se samotným tím natáčením byla velmi pro nás zneklidňující, protože my jsme si ten dům na chvilku chtěli jsme ho obývat na chvíli nějakým trochu pro nás přirozenějším způsobem. Takže všechny ty jakoby bariéry, které se ukazují i v tom filmu, že vlastně Editu provází hlas toho domu a říká jí, co může a co nemůže dělat a pak jí dá těch 7 minut. To nějak reagovalo vlastně i na to, že jsme měli takovéhle podmínky od Muzea hlavního města Prahy, že to máme natočit za 1 den a celé to vlastně probíhalo hodně v presu. Ale zároveň se v tom nějak zrcadlilo to, o čem jsme se bavili, o Editiných zkušenostech s tím, když má tu příležitost nějakým členům vlády například, nebo vysoce postaveným osobám, nějakým způsobem přeložit tu zkušenost, kterou ona vnímá z dola, protože taky v Ostravě se stýkala s četnými rodinami romskými, které řešily různé otázky životní a ta otázka vlastně těch úplně základních potřeb, jako je bydlení, nám tam přišla, že se vlastně do toho domu hodí, že jsme v tom luxusním prostředí. A kde Edita tedy bude reprezentovat jak sama sebe se svou povahou a tak, jak ona to dokáže říct.
ale že je zároveň potřeba se na to dobře připravit, protože máme prostě omezený čas, takže vznikl scénář, ale ten scénář vycházel hodně z našich rozhovorů. Některé jsem si natáčela, z některých jsem si jenom zapisovala témata. Takže já jsem tam svoji roli vnímala jako roli mediátorky nebo jako člověka, který nějak disponuje nějakýma znalostma toho audiovizuálního média a může vytvořit nějaký prostor pro to, aby se v něm Edita mohla pohybovat a aby vzniklo něco, co může být tím reprezentativním hlasem nebo dílem. Tak teď bych se přesunula na Tamaru a vlastně to téma té reprezentace s tebou probrala na tom konkrétním jednom příkladu, protože těch akcí je hodně, vlastně, o kterých by se dalo mluvit, ale přijde mi teď důležitý nebo zajímavý ten případ, co jste dělali s Romanek a Lepantra, což pro ty, kteří nevíte, tak v romštině znamená romští černí panteři. Úplně super cool jméno. Což je teda... Tak je to teda aktivistický kolektiv, jehož členkou je Věra Duždová, Horvátová, David Tischer a Tamara, a občas máte nějaké takové přidružené členy, takže to takový pohyblivý kolektiv. A vaším asi vlastně jako v tvý práci jakoby autorský, umělecký, ale i tady v těle z těch společných věcech není asi ten fokus úplně přesně jakoby někoho reprezentovat, nějakou skupinu, ale spíš jakoby polemizovat tento zaměření jakoby na tu kritiku, polemiku nebo nějaká intervence jako v reakci na něco konkrétního, co se zrovna děje. Dost často vlastně reagujete na nějaký jakoby kauzy i politický a tak. A tady na téhle práci teda, což už se k tomu konečně dostanu, je ukradený, Mifeš ukraden, což je teda taková subverzivní verze známé pohádky od Lady o kocourovi Mikešovi, která vlastně jako oplývá spoustu stereotypů o tom, jak Romové kradou a jsou kočovní a tak dále. Ale co je vlastně zajímavé tady na tom vašem zpracování nebo tom přístupu je, že je to vlastně, že tam jakoby pracujete s tím stereotypem ne taky vlastně schematicky, jako že to je něco automaticky jakoby špatného, ale vlastně dá se využít ten jeho potenciál jako k nějakým pozitivnímu závěru nebo message. A zároveň vlastně jste se podívali jako zase na ty stereotypy, co jsou v romském prostředí rozšířený, který jsou zábavný, vlastně hodně často souvisí se zvířatama, dejme tomu, a s nějakýma situacema, co se týče čistoty a tak dále. Takže zde vlastně jako ta romština a vlastně jako Romové věří, že ta kočka jako není úplně dobrý zvíře. Jestli bys mohla o tom pozadí tady té spolupráce něco říct, o tom příběhu a ještě teda vlastně o té kauze je důležitý zmínit, na kterou jste navazovali, že už vlastně to proběhlo v roce 2010, kdy ten pán z toho stejné neziskovky poslal ten dopis na ministerstvo kultury s tou žádostí, aby vlastně tady ten milovaný národem autor a tady ta jeho a konkrétní vlastně pohádka, protože neustále děti s ní přicházejí do styku v rámci školství a doma, aby teda pokud jí dále chtějí používat, tak a s nějakou kontextualizací, s nějakým komentářem. No a nějak ta mediální jako pozornost spíš vyvolala další jenom nepochopení a dokonce i z řad teda Romů a romských organizací. Tak jestli by si mohla říct to pozadí, jakoby, jak to dál se vyvíjelo. A co jsem ještě chtěla ocenit, teda je právě to, že se mi na tvojí práci líbí se Šlomem, že vlastně když jako něco děláte, tak si zjistíte, kdo co udělal už předtím na to téma a že ty cíly spojujete
a vždycky uznáte, jako když už nějaká práce v tom ohledu byla udělaná. A takže se mi líbilo, že vlastně jste znovu i upřeli pozornost tady na tu kauzu a úsilí tady té organizace. Díky za představeně. Čo se týká vlastně té reprezentace, budem se snažit odpovědět, lebo jsem viděla několik otázok v tom. Reprezentace, tak ono je samozřejmě něco úplně jiné, keď vlastně jako Romanek, ale Pantera jsou, fungují prostě jako skupina, jako kolektiv, ještě plus taky žijící, že sice jakože jsou to traje členové, kteří ju založili, ale vlastně jako my jsme spolupracovali už od roku 2006, jako s Věrkou Duždovou Horvatovou a s Davidom Tischerom a vlastně je to prepojené samozřejmě celé, my jsme se spoznali jako aktivisti, jako za romské práva všetci traje, takže vlastně tak jsme se v rámci priateľstva vlastně jsme začali spolupracovat, až to vyústilo, že pracujeme vlastně od toho roku 2006 do dneska a že jsme založili tu skupinu Romanek ale Pantera. Samozřejmě tam je oveľa jednoduchšie v rámci té reprezentácie vlastně to, že nás je viacej a jsme skupina a že jsme skupina právě na té hranici umeleckého aktivismu, takže tam je vlastně aj začiatočný zámer bol, že vlastně tá disciplinarita, že vlastně každý z nás je z nějakého jiného oboru, že sice nás a spáje nás ten aktivismus, tak preto vlastně si aj vyberáme vždycky nějaké jakože kauzy, nějaké témata. Čo se týká vlastně Mifeša, teda vlastně reakcie na Mikeša slavného, tak my jsme chceli reagovat vlastně už na to dávno a pan vlastně Miko z neziskovky nás jako vlastně predstihol a byli jsme úplně šokovaní, jakou mediálnu kauzu to v tom, keď si pamatujeme, v roku 2010 vlastně jako vyvolalo, keď napísal teda ten list so žiadosťou iba na ministerstvo školstva, že by chcel, aby keď sa vlastně jakože bude nejakým spôsobom, ta rozprávka sa vlastně Mikeš ukraden. Kdo nevie, tak vlastně jakože asi viete všetci, nie? Lada Mikeš ukraden. Poznáte to všetci? Nepoznáte. Dobré. Tak to je docela také podstatné, niž podstatné, že vlastně obľúbená mačička, kočička čierna, Mikeš, ktorý je v podstate taká nejaká parafráza na to dieťa, lebo je to kočička, ktorá rozpráva, tak vlastně Mikeš ukraden je parafráza, že on stretne krásnych farebných ľudí, ktorí prostě si robia tam ohýnek, stereotyp jak svíňa s prepáčením. Sú to Romovia a oni ho samozrejme ukradnú. A detičky plakali a tak ďalej. Nič menej, ako samozrejme, tu bol akože väčšinou problém, že ono sa to v tých školách na základných ako používalo, učili sa o tom deti. A napríklad Vierka Duždová Horvatová, ktorú som spomínala, že je členka Romanek ale Pantera, tak ona povedala, že v živote som nekradla, túto knihu som ukradla. Ju budem citovať od naštvania. Majú dodnes z tej školy. Takže vlastne my sme už na to chceli samozrejme strašne dlho ako reagovať. A boli sme úplne šokovaní, že vlastne, keď to nebolo, že zakázať samozrejme ani Ladu, ani Mikeš ukraden, ale proste dávať nejaký iný výklad a špeciálny, keď to je v tých vlastne ako priestorách školy a tak ďalej, výchovy a ešte základných školách, stredné školy a tak ďalej. Takže ono bolo neuveriteľné, že vlastne to využili, potom to bolo vlastne, tá kauza sa stala tak strašne veľká, že pán Miko musel normálne z tej neziskovky, akože bol vlastne donútený, že odstúpiť, že až takto to bolo hardcore. A vlastne sa strašne začali ozývať v tom roku 2010 rôzne akože extremistické akože strany, ktoré berú nám nášho Mikeša. Akože to išlo do totálnych emocí. No a my sme v podstate tú celú ako pohádku prepísali, urobili sme Mifeša, urobili sme ako, kde sa hráme s názvom vlastne, že Mephisto. A presne používame tam akože obidva stereotypy teda vlastne aj z tej rómskej kultúry a naopak, za to, že ako spomínala Nikol, Romovia nemajú radi kočky, boja sa kočiek, akože považujú to za niečo, čo prináša nešťastie, čo je vlastne, sa nám velice hodilo do tej celej vlastne akože pohádky, že
že vlastně ten úžasný dobrý Mikeš je vlastně ten zlý a vlastně ty Rómovia zase jsme využívali ten stereotyp gádžov, že Rómovia čarujú a vedia čarovať a tak ďalej. Takže vlastne celá tá pohádka je, že vlastne tá skupina začaruje toho Mikeša, Mifeša, toho zlého, akože aby sa stal dobrý aby, a tak ďalej. Takže vlastne sme to ako celý ten narratív sme nejak obratili, akože zámerom bolo poukázať, že vlastne z obidvoch strán sú, akože z obidvoch skupín stereotypy a vlastne dekolonizovať celú tú celého ladu a Mikeš ukradena, no, tak to vlastně takhle v zkratke. Díky moc. Vzhledem tomu, že nás je tady hodně otázek taky, tak už to nechám bez odezvy a pohnu se k tvojí sousedce. Hoaj, já bych se tě chtěla zeptat na ten konkrétní projekt, který jsi právě dělala v Artivist Labu, který pro mě teda byl i osobně hodně, se mě to dotýkalo, protože já jsem ze smíšeného prostředí romského, českého a vlastně nebylo to úplně stejné, ale tam zase ten vnitřní rasismus jako od bílé matky a tak. Takže vlastně něco trošku osobně to ve mně zarezonovalo. Právě jsem četla ten text, který byl uvedený v Revý prostor, který mi jako hodně vlastně pomohl pochopit, o čem to celé bylo. Tak jestli vlastně můžeš sdílet, jak je to bylo pro tebe vlastně prostřednictvím umění otevřít něco tak hodně niterného. Jo. No, tenhle projekt byl v rámci mého magisterského studia. Já jsem byla tak napůl do toho donucená, ale dělala to umění, jako. Já jsem se blbě přihlásila. No a tak jsem si řekla, že by to byl dobrý moment využít to umění k nějaké terapii nebo k něčemu, do čeho bych se normálně nepustila, třeba jenom v designu. Já jsem tady tu otázku, ty nějaké jako identitární krize nebo hybridní identity odkládala strašně dlouho, tak jsem si říkala, že teď do toho kopnu. Udělala jsem takový video s mamkou, kde jsme se bavili o to, co to znamená být Češkou nebo Vietnamkou, jak může člověk žít v takový duální identitě, co ode mě ona očekává a co já jako můžu, jak já můžu žít. A to bylo to hlavní to video a k tomu jsme museli napsat esej a tam jsem jako nějak psala o těch mých zážitcích toho žití v bílé většinové společnosti. No, bylo to hodně takový katarzní a hodně jsme si to vyříkali s mamkou a oslovilo to další lidi, tak to je fajn. Co bych všichni k tomu řekla? Konkrétně. Já bych jenom se vlastně zeptala, jestli teda nějak třeba právě tady ta zkušenost toho, že to něco znamená, že to pro někoho je důležité a teda bez ohledu třeba na to, jestli ten daný člověk taky má stejné kus kulturní zázemí. Jo. Jestli to je třeba jakoby podnětem k tomu, aby si právě přemýšlela o tom, jako tvojí pozici umělkyně tady v tomhle tom systému, jestli třeba právě to identitární umění je jakoby cesta, kterou, jestli třeba další projekt jako bude něco, co by, že by se s touhle cestou třeba jakoby vydala dál, anebo si se tomu chceš vyhnout, protože to má taky svoje úskalí. Přesně. No, já prostě dělám zrovna to, co mě tíží, protože to beru umění jako nějaký druh terapie, takže možná další projekt bude něco se v souvislosti s Vietnamem nebo s tou mojí identitou, ale možná ne. Třeba mám problém, že jsem hrozně potí ruce, tak to mě teďka zajímá. Fakt diagnoza. No, ale já jsem taky byla skoro rok ve Vietnamu, kde jsem se učila vietnamsky a hledala své kořeny. Takže možná z toho něco bude. A možná to jednou vyřeším a už to nebudu řešit, protože asi není dobré, nebo záleží, kdo chce, jakoby identifikovaný jenom s tou
kulturou nebo s tou národností. A protože já, jako ono nejde o to, že patřím k nějaké národnosti a vyrůstám jinde, ale spíš o tu hybriditu nebo tu mezikulturní a mezigenerační komunikaci a spíš nekomunikaci a nedorozumění. A o to mi jde spíš, jakože i ostatní lidi s jinou kulturou, která by může být tak hybridní, se k tomu můžou nějak vyjádřit a mít k tomu nějaký vztah. Pardon. To mi nebylo záměrně. Rozumím, no právě vlastně to samotné pojmenování identitární umění, jako ty jsi šla jakoby do toho meta, že si celkově ten problém té identity jakoby byl předmětem toho, kromě jakoby nějakých osobních toho prožívání, tak vlastně jakoby si tam hodně i teoreticky přemítala o tom, co to jako vlastně dělá s náma, s naším myšlením a jak to jako strukturuje naše i zkušenosti právě tím se dostávám na začátek, jak už tady bylo řečeno, že ten jazyk, to pojmenování, kategorizace má nějakou moc, něco to dělá s lidma, má to efekt na ně a tak dále. Takže vlastně jakoby v tomhle tom aspektu jsem narážela na to, že to jako mělo něco společného s identitárním uměním, ale vlastně... Já jsem tady nadnést otázku právě toho srovnání jakoby té situace třeba umělců s vietnamským kulturním zázemím, nějakým dědictvím versus romští umělci, kde vlastně je to jakoby, co se týče toho přístupu k umění, k nějakým možnostem dělat uměleckou dráhu, tak je to jakoby jiný ta situace v tom, že právě u těch romských umělců tady vznikl, jakoby se etablovala ta kategorie romského umění a kolem ní se teda institucionalizovaly ty struktury, které vlastně vytváří ten systém podpory, ale zároveň to je nějaká past, nebo ne přímo past, ale má to své limity. Můžeme to přerušit. Tak já jenom bych možná se zeptal, já se nevím, jestli to s tím souvisí nebo ne, ale jenom bych možná řekl, že kultura neslyšících je taky aspekt. Že? Já nevím, jestli hledáme tohleto, když se podíváme na nějakou vietnamskou kulturu, romskou kulturu, tak máme v tom i nějaký jazyk. A třeba, když se podíváme na nějakého, na projev ve znakovém jazyce, tak my bychom řekli, chceš malovat? Ale ten význam je, že si chceme dát panáka. A nebo když někdo řekne, Ježíš, to je hrob, tak je to, já padnu, protože je to tak strašná legrace třeba, nebo něco nevím. A jsou to vlastně jako taky takové, jako používáme česká slova k vyjádření jiné kulturní záležitosti. Tak to možná s tím souvisí, jak jsi mluvila o tom jazyku. Tak to děkuju za tenhle ten interní vhled, to je mi to připomíná něco jako idiom. Dalo by se asi takhle to nějak vnímat. Takže právě to téma té identitární politiky je tak jako složitý a velký a trošku nudný, takže bych ho opustila a spíš bych využila toho, že vás tady mám a ptala se prostě na věci, kterýma žijete, který děláte. Takže bych... se teď zeptala Zaje, čím se teda momentálně zabýváš a do jaký míry třeba tady ty témata, ta participace, přístup k umění vlastně je pro tebe nějak relevantní jako pro osobu, která má vlastní galerii a tvoří vlastní umění. Myslím si, že vlastně ten jakoby nejjednodušší vlastně jakoby přístup, co jsme vlastně nějak jakoby v průběhu vlastně těch několik let našli, tak bylo se fakt asi zaměřit na jenom jako čistě vlastně na potřeby a vlastně od tamtu jí vlastně začít, takže vlastně i nějaká vlastně třeba v mé praxi, co se vlastně jakoby dělo
poslední dobou, tak vlastně bylo, tak to byl vlastně nějaký jakoby ten začátek. Já mě se zdá, že já mám tendenci odpovídat úplně něco jiného, než jako než to. A stává se mi to hlavně, když jsem nervózní. No. Je to dobrý, dobrý, děkuji. No a vlastně z toho taky vlastně si myslím, jako vyplývá právě nějaká jakoby koncepce toho prostoru, který vlastně původně vlastně žádnou koncepci neměl. Bylo to spíše takové hodně naivní, vlastně naivní krok, zase nějaký takový prostor vytvořit, ale vlastně, když jsme se podívali zpět, tak jsme vlastně našli, že vlastně, že tam byla vlastně nějaký ten pocit potřeby, nějak potřeby vlastně vlastně vytvořit prostor i vlastně jakoby osobní, i vlastně pro, jako vlastně pro studenta tehdy ještě, pro vlastně člověka, který vlastně jen tak nezapadá, aspoň co se týče z toho prostě toho vizuálně, jinak vlastně identitárně si myslím, že jsem Čech jak poleno někdy. I vlastně pro lidi, kteří právě jsou jakoby, jsou jako vlastně my, jsou vlastně velice podobní jako my, sdílí vlastně nějaké podobné zkušenosti, nebo i ty stejné, anebo se třeba o ty zkušenosti zajímají. Vlastně v současné době třeba asi jeden vlastně z důležitých vlastně aspektů, který se snažíme nějakými způsoby vlastně podpořit právě i třeba našimi programy, tak je podpora vlastně umělců a umělkyň, kteří vlastně nestudovali uměleckou školu. A nebo třeba vlastně dostudovali tu uměleckou školu a vlastně ztratili tu vlastně platformu vlastně té z instituce, a kde vlastně se teprve setkávají s nějakými nároky na vlastně zařídit si sociální, začít platit zdravotní, kdy vlastně nikdo to vlastně pořádně moc jako nevysvětluje vlastně, jak se to má dělat, a jsou to vlastně moje osobní zkušenosti. Tak vlastně si myslím, že v tomhle jakoby v rámci těchto jakoby osobních potřeb a právě i potřeb, nebo jak jsem na začátku v tom úvodu říkal, jsou to vlastně i potřeby vlastně těch zúčastněných, zájmy těch zúčastněných, tak vlastně v tomhle tom se asi dotýkáme těch vlastně těch jakoby jednotlivých témat. Ale spíše vlastně omylem. Ne, že by jako, jo, budeme se zabývat reprezentací a tak dále, mm-hmm. Ale fakt jsou to vlastně nějaké jako potřeby vlastně to vlastně to řešit. Jo. Že to teda v reakci na ty na ten nedostatek těch příležitostí v tom těch hegemonních strukturách toho uměleckého systému. Asi jo. Ne, vlastně takhle. Do jisté míry. Do jisté míry. To spíše vlastně se dozvídáme potom, když to pak někdo jiný nazve. Nějak jako definuje. Jakoby sami vlastně, jakoby, ano, vlastně myslím si, že právě ty osobní potřeby vlastně většinou vypovídají vlastně hodně o nějakých vlastně buď systematických překážkách nebo nějakých vlastně jako sociálních problémech. A vlastně a nejjasněji a vlastně nejvíce taky jednoduše se to právě jako projevuje právě v těch jakoby pocitech a emocích těch vlastně lidí. Mm-hmm. Tak díky tobě vlastně se můžeme teďka přesunout k té participaci, aby jsme aspoň maličko se dotkli tady toho tématu, a to bych se chtěla zeptat tady holek z prádelny a pak ještě Daniho a Meka právě na ty různé mobilizace těch sil jako ze spoda, jak teda umožnit přístup lidem, kteří běžně k tomu umění tu cestu nemají otevřenou, a co to vlastně jako praxi obnáší, aby vy jste mohli fungovat jako kolektiv, abyste se mohli scházet, a taky jaká je vlastně ta motivace, to už jste trošku řekli v tom úvodním sdílení, ale si můžeme reflektovat i na to, co to vlastně jakoby znamená, když odhlídneme od těch ostatních lidí,
co se vlastně děje na té ulici, co to jako znamená pro vás osobně, do jaký míry se stotožňuješ jako, nebo Balu třeba s tím označením umělkyně. Tak já spíš budu mluvit. Já jsem Balu. Jo, pardon. A budu radši mluvit po ulici. Ta ulice je... Byla jsem 10 let na ulici a špatně se o tom mluví, ale na té ulici prostě musíte hodně přemýšlet o tom, jak přežít, kde spát, kde se najíst, kde se vykoupat, aby se mezi lidma nebyla špinavá, abyste nesmrděla, aby se vám lidi jim prostě neposmívali. Většinou po vás lidi šlapou, protože je to takový jako nepříjemný. Je to máte špatný pocit a hlavně nemůžete, když se na těch lavičkách, tak většinou bezdomovci jsou na lavičkách, anebo jsou prostě někde ukrytý, kde, aby je člověk neviděl. A na těch lavičkách vlastně ani nespíte, protože spíte v polospánku, protože přemýšlíte vlastně o tom, co ráno budete dělat. Hlavně přemýšlíte o tom, aby vás nikdo neokrad. Musíte si hlídat záda. A to si musíte hlavně hlídat na ulici, to jsou doklady. Protože bez dokladů tam nepřežijete na té ulici. A hlavně ten, ano, když vás někdo napadne, tak se musíte bránit. A je to na té ulici neskutečně hrozný. Nikomu z vás bych to teda nepřála, ani jednomu tady, co sedíte, protože na té ulici vlastně přijdete o všechno, úplně o všechno. O rodiče, o sourozenci, o děti, o matku, o tátu, o všechno, prostě o všechno přijdete. A co hlavně, vy jste z dětského domova, což já jsem byla, už jako kojenec. A když jsem z toho dětského doma přišla, tak jsem nikdy nepoznala, co je to láska. A hlavně jsem se v té ulici nevyznala. Tápala jsem po ulicích tak, že jsem chodila od lidí, aby mi dali na chleba nebo na pití, abych neměla hlad. Měla jsem hlavně hroznou žízeň furt na těch ulicích, protože jsem chodila, hodně jsem chodila, bolely mě strašně nohy, taky mi to vlastně, ty nohy mám teďko nemocný. A co bych vám ještě k tomu řekla, prostě je to hrozný, no, je to hrozný. V návaznosti teda tady na tuhle tu zkušenost, co to pro tebe potom znamená, ta možnost se setkávat s holkama a to, že spolu něco tvoříte a vlastně, že jsi zažila tolik nových situací, asi kdy jsi dozvěděla spoustu věcí jako o sobě, co umíš, co je v tobě a co umějí holky okolo a co spolu vlastně dokážete, když se spojíte? No, já jsem poznala Magdu. S Magdou se znám dlouho. Hodně mi Magda pomohla a taky mě Magda dostala vlastně do tohohle kolektivu. A tenhle ten kolektiv vlastně dal to, že mám rodinu, s kterou můžu spolupracovat, s kterou
Takhle naučila jsem se, že jsem nikdy nepochopila třeba, co je v papírech napsáno. Když jsem třeba měl rozhovor, tak jsem tomu nerozuměla, opravdu ne. A naučila jsem se hodně porozumět těm slovům, to, co mi říkali holky, buď Monika nebo Magda. Naučila jsem se tam nebejt stekla. Naučila jsem se tam vyrábět takové věci, jako si trička, tisknout trička. Ty trička se tisknout tak, že máte kanál, ten kanál vyčistíte, pak na to položíte papír, na ten do toho papíru, ještě jeden máte papír, ten papír položíte do toho trička, to tričko položíte na kanál a pak po něm dupete jako po zelí. Tak se tisknou naše trička. A pak jsme vyráběli takový výrobky jakože jména, nebo jsme z toho vyráběli takový zvířátka, nebo všelijaký věci. Nebo jsme na ty trička tiskli i plechovky a měli jsme takový jakosi razítka, kde jsme dávali jmenovku. Magdalena Prádelnina, abecedu jsme měli takovou. Hele, pardon, já to předám Monice, promiňte. Já bych tak nějak jako navázala na to, co tady říkala Balu a předtím, co jsem říkala já na ten úvod. Jak jakoby my všichni se shodneme na tom, že my jsme kompletní, když jsme všichni, tak jsme jakoby jeden a to dokážeme nějak fungovat. Jakmile máme být jeden za sebe, já někde sama za sebe, tak nejsem kompletní. A navázala bych na to, co tady řekla Balu, třeba s tím dětským domovem a s tou ulicí a tak. Proto já, když takhle máme možnost jako mluvit s někým, kdo někde má nějakou funkci, tak se snažím apelovat na to, že musí být následná péče po dětském domově. Protože takových 75% lidí, co jsou tady na ulici, jsou lidi, s kterými my jsme se potkali v dětském domově. A jsou to lidi, kteří jakoby pro vás to jsou naprostý stereotypy, jako třeba platit nájem, dojít si na klasický nákup a to, ale tohleto člověk, který vyrostl v dětském domově, je mu jakoby, on teda ví podvědomě, že má měsíčně platit něco a tak, ale on se to potřebuje naučit, tak jako se člověk potřebuje naučit číst, psát, tak potřebuje naučit prostě žít a v tom dětském domově vám ty tety neutírají zadek a potom vás v 18 nebo v 19 vykopnou ven, zaplatí vám jeden měsíc bydlení a tím to končí a starej se. A pokud nemáte nějak krytý záda teda od rodičů nebo od kohokoliv, tak dopadnete tak jako my. No, taková je realita. Proto já se snažím apelovat na to následná péče a proto lidi, kteří dostanou byty a jsou třeba 10 let na ulici, nebo to je jedno, jak dlouho, já teda jsem hodně let, ale to je jedno, tak je sice krásný, že tady ten stát dá 200 lidí, 10 lidem byt, to je krásný, ale ty lidi většinou dopadnou na psychiatrii nebo hodně jako špatně, protože neumějí žít sami se sebou, neumějí žít sami prostě a hlavně většinou to dopadne tak, že lidi z ulice mají přátelé jenom na té ulici a když žijete s někým na skvotě nebo ve stanu nebo pod mostem, to je úplně jedno, tam žijete, sdílete s ním nějak svůj život, svoje pozitivní i negativní jakoby zkušenosti, tak tomu člověku, ne všem, ale chcete jakoby teda, hele fajn, pojď, já mám možnost se ti dát vykoupat, mám možnost ti dát přespat v teple a najednou ten člověk zjistí, že teda tyjo v tom bytě nechci být sám a potom to dopadne tak, že v tom bytě mají polovinu hlavního nádraží, příklad.
A těm sousedům se to samozřejmě nelíbí, ale pro ně je to prostě normální. A to jsou věci právě, které se ty lidi potřebují naučit. Jo. A k té otázce, jestli se cítím jako umělec, já určitě ne. Určitě ne. Jakoby já se snažím, já si ráda hraju, já tomu říkám hraní se slovama, jo? Protože jazyk je krásný jazyk, já ho mám ráda, já mám ráda prostě to jedno. A, takže já jako se snažím psát sama pro sebe. Mimochodem budeme vydávat knihu s holkama. Příští rok, no. Ale ne, necítím se jako umělec, cítím se jako Monika a jsem hrdá na to, že jsem v kolektivu Prádelna, protože dává nám strašně moc, hrozně moc. Nejenom to zázemí, jak mluvila Balu, že my jsme rodina, my jsme fakt rodina. Jako my veškerý svátky trávíme spolu, Magda je prostě naše, Magda je naš, prostě to je fakt náš přítel, tak jako je přítel Balu, Helenka, Linda, tak prostě Magda je náš přítel a my jsme fakt jedna velká rodina a vím, zní to jako kliše, ale to je realita. Tak moc děkuju. Já vám... identitě. Jako holky, já myslím, že celý život oni cítí tou identitu člověka bezdomova, ale často jsou do ní vtlačovány tím, že vlastně nikdy nedostávají žádné jiné otázky, prakticky jenom na to, na ten život na ulici. A já, je to důležité o tom mluvit, ale já třeba jsme udělali na začátku takový experiment, že holky měly být umělkyně, což ještě to byl začátek naší spolupráce, takže si nedokázali ani představit, jak budou umělkyně. A měli jsme natočit film o lidech bez domova. A bylo to tak jako komplikované, dostat jich z té identity toho člověka bez domova, aby se cítili, že prakticky to nešlo. Takže já, protože já je vnímám ne jako lidi bez domova, já je vnímám, albo jsme spolu v té skupině, protože vnímám jako jich jakoby jiné vlohy, než nějako, tak, jak žijou, ale třeba, že Monika píše, že Balu váží, že stará se o, pečuje o okolí, že každá z nich má nějakou speciálnou věc a to chci jakoby dať na povrch, no. To je pro mě důležité. Já bych jenom se ještě k tomu chtěla vyjádřit v tom smyslu, že, nebo se zeptat právě, jestli teda vnímáte, že umění třeba ve srovnání s jinýma nějakýma jakoby situacema nebo prostředíma, že v tom umění jsou jako lidi, s kterýma se můžete právě cítit dobře, kde se něco dá dělat, kde vlastně to přijetí nebo nějaká možnost se vyjádřit je třeba větší než někde jinde? Myslím si, že za moji odpověď moc ráda nebudeš, protože my jsme s tím dost bojovali a hodně jsme s tím bojovali, protože umělecký svět nás odmítal přijmout. Odmítal, ano, oni přijímali Magdu, jo, protože nějak podvědomě ji znají, vědějí, kdo je, má tady hromadu přátel a tak, ale předsudky jsou v každém, ať se mu to líbí nebo ne. A Magda pořád říkala, ne, to jsou nějaké vaše halucinace, tak to není, prosím tě, a to, ale potom pochopila, že já to nerozlišuju na umělecký svět, nebo tamhle na to, nebo to. Mně to je jedno, kdo je co, ale, a to je jedno, jestli jsi umělec, nebo právník, nebo to, ale nepřijímáte nás. Nepřijímáte nás. Vždycky tam máte takovej ten obrovský vykřičník vzadu, jako ty vole, ona je z ulice, takže dávej si pozor na věci. A přitom já jsem přesvědčená o tom, že třeba, jak tady s náma byla Helča a to, to je tak skvělá bytost, že prostě neumíte si představit, co ona je skvělý člověk. To samý naše Linda. A mě, jakoby, co se týká mě, je mi tak nějak jedno, protože já se o sebe umím postarat, já se umím ozvat, ale když třeba jsme byli, nebudu jmenovat, ale byli jsme v jedné galerii a tak, a to vlastně jsme, nevím, jestli jsme fungovali jako kolektiv už, anebo jestli jsme se byli jenom někde podívat, a my všichni, vlastně Magdička tam byla mezi lidma a my všichni s holkama jsme byli před tou galerií.
A to jsme tam fakt jenom vešli, otočili se na podpatku a odešli jsme, protože každý jako, co to je? Jo? A ano, v té době já jsem byla na ulici, myslím si, že i Linda, takže jsme podle toho i vypadali. Ale ne, nepřijímá nás umělecký svět až teďko. A jsem přesvědčena o tom, že to je díky tranzitu a díky přátelům Magdaleny. Protože prostě tak to je, taková je realita. A jakoby já jsem i Magdě ze začátku říkala, že nechápu umělecký svět. Takhle, já mám pocený pocit, že umění je dělaný pro přátelé toho umělce, ale ne dál. Tohle by jsem napsala někde, ale to je fakt dobré. Tamaro, promiň. Ale... Ne, ale k HMP ty byli první, kdo nás jakoby začal nějak vnímat tam. Jo. Co si budeme říkat? Jo, a tam to bylo v těch rozhovorech. Jo. No, teď jak Magda mluví o to k HMP, tak já bych právě řekla, že my jsme tam jako byli na bienále a teďko jakoby my jsme řešili to, že Aranka není náš pes, jakoby. Ona je naše členka. Ona je právoplatná členka, jako jsem já, Balu, Magda tady. Jo, a tak jsme tak nějak, a teď my jsme čekali, že tam budeme mluvit s jedním gustodem a to, a teď my tam přijdeme a oni tam byli nastoupeni úplně všichni a teď tam na nás čekali. A my jsme z toho byli úplně ve stresu. Ale oni s náma komunikovali úplně v pohodě a to bylo poprvé, co jsme jako necítili jako a bacha. Jo. A vlastně od té doby spolupracujeme s tím tranzitem a jako my milujeme tranzit prostě. Takže by se dalo říct, že to není jako, že o tom prostředí samotným, třeba dejme tomu o té galerii, ale jako většinou vždycky je to o těch lidech konkrétních, kteří tam pracují, že jo. I o těch lidech, kteří tam chodí. Promiň, Magdo, já jenom povím, ty jsi posílala pár otázek a tam v jedné té otázce bylo, že co udělat pro to, jako aby prostě do galerii chodili víc lidí, jako jsme my a to. A já jsem Magdě na to řekla a já odpovím proti otázkou. Co udělat pro to, aby byste třeba navštívili nás, anebo naději? Jo, to tam právě bylo jakoby pod tím další, jakože přesně jako, co můžou dělat ty instituce, naopak nejenom instituce, je takový jako abstraktní, že jo, prostě konkrétní lidi, kteří v nich pracují, aby vlastně mohli nabídnout něco, co zajímá někoho dalšího než přátelé přátel. Tak já už jsme trošku přes čáru s tím časem. Mě moc mrzí, že jsme se nedostali úplně ke všemu, co bychom mohli povídat, ale asi bych dala teďka taky prostor dotazům z publika, jestli jsou to zájemci. Jo, super. Jo, já jsem chtěla strašně poděkovat za tu debatu a za tohleto sdílení a myslím si, že bylo hrozně důležité, co říkala Nikola na začátku, že tomu něco už předcházelo a mělo by něco následovat. Myslím, že bychom tady mohli takhle sedět ještě dalších 10 nebo 100 hodin a tak jenom přemýšlím vlastně, co by to mělo být a my hodně řešíme, já s Nikolou pracuji ve společnosti Jindřicha Chalupeckýho a vlastně hodně řešíme to, jakým způsobem se můžeme měnit zevnitř, aby jsme vytvářeli vlastně prostor pro všechny nějakým způsobem zajímavější, inkluzivnější, přístupnější. A
Já jsem si taky při té diskuzi vzpomněla na jednu zkušenost, co jsme měli v Helsinkách nedávno na takovém sympoziu v rámci té platformy Islands of Kinship, v rámci který se taky koná tahle diskuze. A byla tam finská umělkyně a krip teoretička, která vlastně vedla jakoby přednášku o krip umění, krip teorii a nějaký jako radikální udržitelnosti, ale dělala to už jakoby tou svojí metodikou a způsobem, který jako zohledňoval potřeby lidí s různým fyzickým nastavením. Ale třeba pro mě to byla úplně jako nejpříjemnější a nejvíc vlastně jako objevná v tomhletom přednáška. Jo. Mohla jsem jít kdykoliv čůrat a jít si pro jídlo a ještě prostě u toho poslouchat a zároveň si zavřít oči a jako cítit se v tom všem vlastně jako dobře. A úplně mi, a kdyby třeba tohle měl můj syn ve škole, tak bych pro něj byla strašně vděčná. A přijde mi to jako něco, co by bylo skvělý prostě dělat pro všechny. Jo. A přemýšlím, jak vlastně... Jak se ještě můžeme třeba spojit v těchto věcech, aby jsme jako nějaký třeba systémy nebo způsoby, které vlastně byly vytvořeny pro někoho s nějakou speciální potřebou, ale myslím si, že vlastně můžou úplně strašně posouvat nás všechny úplně s jakýmakoliv potřebama, tak jak je dostat víc do toho sdíleného prostoru, ať už jsou to kulturní instituce nebo je to cokoliv dalšího a jakým způsobem třeba můžeme na tom nějak... spolupracovat nebo prostě jak tohle to dostávat jako to hlavní a ne jakoby něco sekundárního pro jako uspokojení nějakých jako speciálních potřeb. Tak to je asi na kohokoliv otázka. Já jsem nepochopila otázku, já jsem celá mě tak jakože ta tvoje otázka, kterou jsem přesně nepochopila, prepáč, dovedla k tomu iba, že vlastně, jak pozerám tu celou našu skupinu, že vlastně je strašně důležité, že vždycky jeden člověk je vlastně nějaký ten bridge alebo most mezi tými světmi. A i keď přesně, že Magdalena hovorí, nechcem neďakovať a tak, a ste rodina, whatever, ale je to vlastně strašně důležité. Takže nielen vlastně vystupovat masochisticky za tu svoju jako skupinu a dávať sa akože navníž, lebo to není jednoduché, akože predstavovať nejakú menšinu alebo tak, ale je že vlastne strašne dôležité to ten most, čo vlastne aj ty si nejakým spôsobom a tak ďalej, alebo no, tak to som iba chcela povedať, prepáč, úplne od... Já se chopím otázky taky. Ne, mně přijde jenom důležité, aby zaznělo, že jako ty naše nějaké omezení anebo naopak preference jsou vždycky otázkou jako nějakých vlastně jako potřeb, které se strašně těžko jako definují. Strašně těžko se to definuje obecně. A já mám pocit, že možná jakoby dobrý, že tady zaznělo tolik jako hlasů a každý by asi odpověděl úplně jinak, jakoby, co potřebuje v galerii. Já jsem občas unavená a potřebuji si tam lehnout a občas prostě potřebuji, aby tam něco svítilo a blikalo a občas potřebuji prostě, aby tam na mě hlavně nikdo nemluvil a jo, jakože mám pocit, že to jsou věci, že ty potřeby jako jsou něco, co se proměňuje v čase a je to něco, co každý máme asi jako jiný a jenom mi přijde důležitý jakoby se o tom bavit a nějak se vzájemně naslouchat a zjišťovat, jako jaký vše možné potřeby jako jsou a pak na základě toho dělat takové aktivity, kde se třeba jako jasně řekne, co člověk může čekat v tom prostoru, do kterého přijde za služby nebo za nějaké zpřístupnění. Některý z toho je třeba už standardní, některý je nestandardní. Já si ráda někdy v galerii sednu, někdy ráda projdu prostorem a nevnímám tu výstavu. Jako, no, myslím si, že to fakt záleží na nějakých citlivostech a na tom, co kdo vlastně v tom prostoru galerijním přišel hledat a někdy se tam jenom přijdem třeba s někým potkat a je to v pohodě. Nevím, to je jako moje vlastní zkušenost. A jako přístupnost mě zajímá jako téma. A
Nevím, ráda si poslechnu další hlasy někdy do budoucna. Děkuju za všechny vaše příspěvky. Myslím, že by si nás lidi měli, že by si nás lidi měli hodně všímat. Víte, lidi si nás vůbec nevšímají. Proto je to na nic. Tak asi takhle. Na to nedá se nic jako říct, protože je to k ničemu. A se snažíme, jak se snažíme, tak prostě... Já bych jenom řekla, že podle mě to má smysl, obrovský smysl, jinak bych tady neseděla, že jo. Ale hlavně já bych ještě řekla jenom, proč jsem říkala to, jako, aby ty lidi teda navštívili nás, my jsme za to vždycky rádi, když nás navštívějí, ale aby jako aspoň chvilinku pochopili, co v nás je, když my máme jít do té galerie, jo. Teď nemluvím za nás, za kolektiv, mluvím za mě, za Moniku. Kdybych já teda chtěla zabít čas na té ulici a kolikrát mě oslovilo něco, kam bych se chtěla podívat a nešla jsem tam, tak proto jakoby já často říkám, tak pojďte vy za náma, aby aspoň ten člověk pochopil, že fakt to není snadný. To chápu, ale vlastně nemůžou přijít všichni, že jo? Jo, je tam určitá nějaká možnost prostě toho zveřejnění, které přece jenom má nějaký dosah, i když ne třeba tak jako velký, ale má. Tak je tu ještě nějaký dotaz publika? Nebo už si dopřejeme tu možnost si povídat, jak chceme individuálně mezi sebou nad tím občerstvím? Tady s vámi líbilo. Mně jo. No. Ale jako když někam, víte co, my jsme lidi z té ulice takový prostě, že my všechno dokážeme vycejtit. Víte? A tady se mi líbí jako mezi těma dvěma lidma, protože jsou takový jako jsou. Jo, hodně. Jo, to jo. Já vím, ale já jsem chtěla říct jako prostě, že třeba když jsme někde jinde, tak nás ty lidi tak jako si nevnímají, nebo možná, že vnímají, ale ne, tak jako tady třeba, jo? No, takhle jsem to chtěla říct, tak. To se omluvuju. To je asi ta nejlepší zpětná vazba, kterou jsme mohli dostat. Já děkuji všem, kteří dnes přišli, protože to bylo pro nás moc důležité, aby jsme to publikum měli a já jsem si to moc užila a i když jsme se nemohli dotknout vlastně všech těch věcí, nebo všech jakoby spousty, co by se dalo mluvit, ale právě věřím, že to nebude, nebo že tu nejsme třeba dneska naposledy takhle spolu a že je přizveme ještě další, který by tady s námi mohli být. A vám přeju krásný večer a zase naviděnou na nějaké naší akci nebo akci GHMP. Krásný večer, nashledanou.